Ahoj, já tě zdravím a vítám tě u nového videa a ještě než začneme, tak byl by rád, kdybyste na tento kanál dali odběr, protože nepodpoříte tak jenom mě, ale nás jako celkovou československou Battlefield komunitu a ještě bych vás rád pozval na náš Battlefield.cz Discord server, na který máte v popisku videa odkaz a my se jdeme podívat na hlavní video. Opět se na konci sezóny objevil nový easter egg, který když splníte, tak dostanete nějaký nový odměny a já vám tady na obrazovce teďka nechám kód do portálu, ve kterém jsou mapy potřebné na tenhle ten easter egg a vy se pojďte podívat na instrukce jak na to. Jako první mapa, na kterou se vydáte, je mapa Discarded, kde jsou dvě lokace, kde pomocí interakce s rádiem splníte první část easter eggu. The Nopad survival is if we neutralize Wolf. A long time ago, Oz collected intel proving the United States' role in the blackout. If we release it, we sabotage Wolf's operation. An associate here has kept that intel safe for Oz. Shadow. That message reveals the drop site where the associate left the intel. Once we locate it and broadcast globally, everyone will know America's role in causing the blackout. Poté se vydáte na mapu Flashpoint, která má taky dvě rádia, kde za pomocí interakce s těmi rádii splníte druhou část tohoto easter eggu. Our troops are advancing on Charlie One. Broadcast transmitting. Deep breath, Snowpat, you did it! Now we wait as the intel spreads. The whole world will finally know the truth, and Wolf will be finished. Oz New World has a chance. Change will take time, and our home won't be built in a day. But rest assured, a new dawn is breaking for all Nopads. Our troops have captured... A jako na poslední mapu, na kterou se vydáte, je mapa Renewal, kde jsou tři satelity, kde pomocí interakce aktivujete poslední část easter eggu a otevřete si vaše odměny. Before we use Shearwater 2 in South Africa, Oz wants to see a test trial. We can't risk a blackout on the Nopad's new homeland. Activate the satellite and see if it works, Exodus. Let's make a super storm. A pokud ses dostal až sem a odemkl sis taky nový odměny, tak ti gratuluju a my se uvidíme u dalšího videa, který bude nejspíš na season 5 a já děkuju za zhlédnutí, po případný like a zatím ahoj.